Přátelé, ahoj, já jsem Václav Truba, sledujete Vencovu zašivárnu. Vítám vás u prvního dílu nového seriálu, který se jmenuje Na špalku. V první epizodě Na špalku se podíváme na šest tuzemských nahrávek. Na dvě elbička, jedno cerečko a tři singly. No, pojďme na to. Rifor Illusion of Existence. Český trash metal je ve formě a už nějaký ten pátek. Je to žánr, který přitahuje mladé muzikanty, kteří mají skvěle najeté dějiny tohoto žánru, staré legendární kapely a podle toho diktují a diktují naprosto s velkým přehledem, naprosto suverénně a skvěle. Přesně takovou kapelou jsou Rifor a tohle album já řeknu k tomu především wow. Wow z toho důvodu, že tahle deska je fakt fičák, je to velká paráda a už nyní si dovolím tvrdit, že je jedno z nejlepších trashových alb, které jsem na naší scéně dosud slyšel. Já vím, jsou to superlativa, ale já si zatím stojím. Já už jsem slyšel třeba na adresu Refor takový jo, je to dobrá kapela, ale kapela, která nehraje vůbec nic nového, kapela, která hraje to, co už bylo vymyšlené v 80. letech a zahraný v 80. letech, to je samozřejmě pravda. Je to tak. Rifor tam nemají vůbec nic nového. Jak se říkal, oni mají naposlouchaný starý klasický kapely a, a mají je dost dobře naučený a podle toho hrají. Někdo pak řekne, proč bych je měl poslouchat, když můžu poslouchat ty staré kapely, které dodnes stále vydávají desky. Já mám na tohle jednoduchou odpověď. Jo. Nikdo, nikdo fakt nemůže chtít po kapelách, kdy těm muzikantům dneska je 50 až 60 let takovou energii, a tím myslím především na deskách, ale třeba i na živo, kterou měli, když jim bylo 20. A přesně takovou energii mají Rifor. Takže ano, není to originální, vůbec to není originální. Ale je to zahraný s takovou mladisko, mladistvou energií, s takovým drivem, takovou radostí, takovým zápalem, že opravdu klobouk dolů. Už jenom tak, když se podíváte, jo, když vám ukážu ten vinyl, tak ten obal, to je naprostá paráda, moc hezky odvedená práce, cítím v tom inspiraci se kulturou Arise, my jsme se o tom i bavili s frontmanem Frantou, možná jste viděli náš rozhovor. ukážu zadek. A moc se mi líbí, že riffor to vůbec nepocenili ten vinyl. Tady je i vidět ta úcta k tomu formátu, tomu vinilu. Zkrátka těm starým, dobrým metalovým časům. Jo, má to takhle, ale ještě uvnitř vám ukážu. Jo, takhle. Dvojlist. Texty, Fotka kapely. Pak se tam nachází plagát dokonce. Jo, takovýhle velký plagát. Já ty plagáty v těch minilech úplně nepotřebuju, ale zase si myslím, že je to hezký pro lidi, co chtějí prostě něco víc. Na druhou stranu si říkám, jestli by nebo lepší tohle všechno pominout a ty peníze investovat třeba do Gatefoldu, který by tomu jednoznačně slušel, ale to už je de facto drobnost. ještě vám ukážu samotný, samotný vinyl, protože ten není klasicky černý. Já osobně mám černou nejradši, ale za tohle je hezký, to se povedlo. Jo. takže ze sběratelského hlediska Rifford vydali album, který si myslím, že jednoznačně potěší. Ono má i fajn zvuk, dobře to hraje. Tady není opravdu co vytknout. Jestli po mně chcete nějakou kritiku na adresu tak který se jí nedočkáte. Já jsem z tohle Alba nadšený a ačkoliv sám bych sebe neprohlásil za nějakého extra fanouška trash metalu, mám radši přece jenom jiné metale, subžánry, tak tohle mě vzalo, poslouchám to často a prozatím je to pro mě jasný aspirant na nejlepší českou metalovou desku tohoto roku. Tohle je zkrátka, jak už jsem myslím použil slovo fičák. A pokud sledujete český metal, tohle si nenechte ujít. Ještě musím na závěr vyzdvihnout muzikantský um kapely Rifor, protože ono tohle hoblování není vůbec snadný. Ta pravá ruka dostává opravdu hodně zabrat a ty kluci to mají v malíku. I co se třeba týká kytarové práce solové, solová kytara je tam skvělá. A musím říct, že se mi taky líbí zpěv Franti, který mi přijde, že se zlepšil oproti minulosti. Krásně to tam zapadá. Jo, jako celek je to prostě skvělý. Skvělá kapela, skvělá deska. Macocha a album Macocha. Debitové album této kapely, která je novým pojmem na naší metalové scéně. A kapela tančí někde přesně na pomezí mezi hardcorem a black metalem. Když jsem ji poslouchal poprvé na Spotify, tak jsem si v duchu říkal, jo, je to black metal s příchutí hardcoreu a dneska, když jsem tomu pronikl víc na kost, tak bych to spíš otočil, že je to hardcore s příchutí black metalu. To má jako i ten black metalový vibe, ale co se týká... Té valivosti a agresivity, tak tam spíš cítím ten hardcore. Ale na druhou stranu, a je to úplně jedno, jo? jde o to, jak to šlape jako celek, a jako, š jako celek to šlape naprosto špičkově. A já jsem použil slovo valivý, a to je přesně to, co mi úplně sedí k této kapele. Ta kapela valí. Ona se fakt takhle valí jako tank dopředu. Pomáhá tomu vynikající produkce, skvělý zvuk. To bylo úplně první, když jsem to slyšel, co mě zaujalo. Produkce, která si myslím, že je celkem nadstandardní a na naše poměry. Ačkoliv, hele, přiznejme si, že oni už se stírají nějaký hranice mezi naše poměry a zahraniční scénou. A myslím, že už je to dneska vlastně úplně jedno. No zkrátka, hraje to skvěle, ten zvuk je špičkový. A ta urputnost, ta valivost, perfektní. Jediný, co bych možná vytknul, je, že a to pořád tak nějak, aspoň to na mě působí, jede podle nějakého podobného mustru. Mě tam na té desce chybí něco, co by se trošku vymykalo a udělalo by to možná barevnější a trošku by to člověka vytrhlo z toho poslechu, protože já se nachytávám, že to poslouchám, mě to baví, jo, ale ve finále už nevím, koliká tyho jsem songu a vlastně se v té hmotě lehce ztrácí. Ale to je spíš taková... A... někomu to může naopak vyhovovat, že to takhle jako celek funguje jednolitě. Jo? Ale jak říkám, já osobně bych si uměl představit i něco pestřejšího a myslím si, že ta kapela na to rozhodně má. Když se uděláme na ten vinyl, tak je to klasický vydání. Jo? Tak máte zadek. Uvnitř najdete kapsu na elpíčko. Jo, jak jsem říkal, hraje to skvěle, hraje to skvěle i z té desky. A na debitový album je to hodně sebevědomí a já si vůbec nedělám starosti o to, jestli se kapela alespoň na naší scéně tak nějak prosadí. Já myslím, že o tomhle se bude mluvit a kapelu Macocha budeme výdat na opět minimálně našich tuzemských metalových nebo třeba potažmo korových podích. Tom Vern a album Monster. Tahle nahrávka už je venku několik měsíců, už to není úplně nejčerstvější záležitost, ale myslím si, že to nevadí a že si ji tady můžeme připomenout. Tom Vern je takový a na první ohledání, když ho vidíte na život, tak dá se říct skromný písničkář, prostě kluk s kytarou, a co hraje, zpívá? O to je čím překvapením, je pak jeho debitová deska. Jestli čekáte písničkáře, opravdu něco intimního, folkového, prostě kluka s kytarou, tak možná budete překvapení, jak tato deska zní. Ona je daleko, daleko bohatší a vlastně a toho písničkáře de facto popírá, ačkoliv. Ale ty písničky mají v sobě to písničkářské DNA. Někdy je to cítit, z čeho to vzniklo, Někdy máte pocit, že je to spíš výsledek celé kapely, ale ne, je to solová práce Toma Verna, jeho českého multiinstrumentalisty a zpěváka. V první řadě, co musím říct, tak tahle deska má špičkovou produkci, o kterou se postaral Amak Golden. A mně se hrozně líbí, že v dnešní digitální době tady je nahrávka, která zní víceméně analogově. Je taková poctivá, tak bych to řekl. Jo? Nemám tak úplně pocit, že by byla nahrána pomocí nějakých pluginů a podobně, ale že jsou tam zvuky, které se hledaly v tom studiu. Zkrátka, vůbec to na mě nepůsobí jako nějaká rychlokvaška, ale album, který se věnovala péče a byla tam snaha všech zainteresovaných, aby se to povedlo. A Jo, myslím si, že to povedlo. Ale takhle, produkce, zvuk, to je jedna věc. Tady není co vytknout, je to skvělý. Druhá věc jsou samozřejmě samotné nápady, samotný um. Toma Verna a já si myslím, že je to naprosto v pořádku. A já Toma Verna sleduju od začátku. A já jsem byl sám zvědavý, jak se popere s tou solovou kariérou, s tou svojí novou životní cestou. A popravdě úplně jsem tomu nedůvěřoval. Ne, že bych si nemyslel, že je to dobrý skladatel nebo uh, dobrý muzikant, ale přece jenom jsem si říkal, že ty písničkáři, uh, ta scéna, to je takový pelmel, že prosadit sebe je strašně složitý. A jak vidno, on na to šel trošku z jiný cesty, než jsem předpokládal a opravdu natočil barevnou, opravdu pestrou, zábavnou desku, která má mnoho a mnoho podob a tváří. Jsou tady jemnější kusy, ale jsou tady třeba i takový garážovky, které až zasahují někam do granže, nebo třeba až do starého hardroku, jo. třeba Hey Baby, a z toho cítím klidně i starý Led Zeppelin. Tohle je Řekl bych, z produkčního hlediska a z nějakého kompozičního, opravdu velmi podařená, dotažená deska. A kdybych měl říct nějaký zápor, tak a já bych zmínil zpěv. On Tom Ver má zajímavý hlas takhle, on zpívá samozřejmě dobře, jo, o tom žádná, žádný pochyb, ale je to zpěv, který nesedne každýmu. Na můj vkus, já tam cítím, a teď se možná tomu zasmějete, možná i on sám si sedí a s tomu zasměje, jo. ale já tam cítím takovou určitou jako lascivnost, jak on to zpívá takovým tím, a ne, ne naplno, tak na mě to působí tak, že si říkám, že holkám se tohle bude líbit, ale na mě to nepůsobí úplně nejlíp. A já nemám problém, když slyším Song 2 u Toma, ale když poslouchám celou desku, tak se musím přiznat, že už mi pak trošičku ten hlas leze na nervy. A beru, beru to ale tak, že tohle je ryze subjektivní záležitost a já třeba vím, s kým jsem takhle mluvil s lidma, kteří Toma Verna znají a ohledně zpěvu, tak ty říkají, že no, pak ten hlas jim přijde super. Takže beru to tak, že to je subjektivní. A já osobně beru zpěv za tu nejslabší položku této nahrávky. Ale pořád jsme tak nějak v mezích. Jo, sice jsem říkal, že už mě to postupem doby začíná lehce otravovat, ale není to úplně to, abych kvůli tomu tu nahrávku zastavil. To ne, ta nahrávka je skvělá a vůbec si zastavit nezaslouží. Co by si to zasloužilo, tak je vydání na vinu, protože tohle je přesně to, co je natočený, stvořený pro vinyl. Myslím si zvukově i co se týká té hudební náplně, to by fakt ten vinyl slušel. A ještě zmíním takhle tu práci na obalu od Jakuba Kéniga. To, to, si jaký myslím, že by si zasloužilo, zasloužilo vinyl. Jestli radši podívám, myslím si, že Jakub Kénik, ano, ilustrátor. No takže Tom Vern je velmi zajímavé jméno na české hudební scéně. A můžete ho potkat na scéně jako toho písničkáře s kytarou, ale vystupuje i s bubeníkem a já si říkám, jestli by to nechtělo úplně celou kapelu naplno a třeba jste s tímhle vydat někam na festivaly, protože tou materiálu by to také slušelo. Takže jo, pro mě velký překvapení a rozhodně fajn deska. Kontua, doufám, že říkám ten název kapely správně a single vyhořelej. Kapela mi psala, že se snaží hrát nu metal s českými texty a jak jsem si tohle přečetl, tak už mi tady svítila červená žárovečka, protože ty český texty, on je to opravdu tenkej let a ono, pokud těžké tomu kapela dřív zpívala v angličtině, tak je to razantní změna, protože změní sám frázování barva hlasu a tak dále. A přesně tohle se stalo v tomto případě. Já pominu text, jo, který se mně osobně nelíbí, ale na druhou stranu a jsme na půdě, kde nějaký filozofání a podobně se úplně nehodí. Takže je to v mezích, v pohodě, jo, OK, tím se nemusíme zabývat. A ten hlas, on zpěvá k této kapily. Když jsem viděl singly předešlý, který byly v angličtině, má dobrý zpěv, dobrou barvu hlasu, skvěle to tam zapadalo a mělo to jo, světový vibe. Já o tom nepochybuju. Ale ta čeština to hodila úplně někam jinam. Jo, já chápu ten krok přiblížit se tuzemskému posluchači, vlastně mi to i sympatický a rozumím tomu, i jako to sám, jako što muzikant. Jo, ale třeba u této kapely mi to přijde škoda, protože se z toho vytratilo to původní kouzlo, který jsem cítil, když jsem se díval na ty starší klipy. Co se týká celkového songu, tak mně se líbí, že ta kapela, ačkoliv se prezentuje jako nu metal, tak já tam cítím těch vlivů víc. Respektive řekl bych, že to je to ta, taková ta moderní forma numetalu a takový to větší spojování, kolikrát až neslučitelného. Na mě to funguje dobře, myslím si, že to je dobrá písnička, která má opět tah na branku, určitě si svý fanoušky najde a umím si představit, že tohle je přesně ta kapela, která by mohla opět hrát na nějakých festivalových podích a bylo by to v pohodě. Tohle je přesně ta kapela, ta další generace, která má na to, aby se dostala někam dál. Otázkou je, jestli je to správná cesta s tou češtinou nebo ne. Já myslím si, že to ukáže čas a ta kapela si to pak vyhodnotí. Za mě angličtina lepší volba. Na druhou stranu je otázkou, vlastně co je cíl, jestli se chci přiblížit víc českému posluchači, tak asi to bez té češtiny nejde, protože u nás, já chci říct slovo bohužel, a já se na tím vlastně stojím, jo, že zatímco prostě ve světě se to neřeší tolik, tak a u nás se pořád ta angličtina u českých kapel, tak se na ní kouká skrz prsty, co se týká některých posluchačů. Osobně to nechápu. Já vůbec nic nemám proti češtině. Čeština je vynikající v muzice, ale musí se taky umět používat. Za každou cenu si myslím, že se používat nemusí. Tím neříkám, že ji používá tady tato kapela za každou cenu. Ní to spíš cítím jako takovou snahu posunout se dál nebo vydat se nějakým krokem do neznáma. Zkrátka to zkusit a to je jednoznačně pozitivní. Nocturnal Pestilence a single Your Time to Die. Nocturnal Pestilence je kapela, kterou sledu od začátku. Je to kapela, kterou mám rád, takže se těším na každý nový single, na každou novou nahrávku. Je škoda, že ta kapela poslední přijde roky se spíš věnuje singlům. Na druhou stranu a to chápu, že v dnešní době to asi má větší smysl, ale samozřejmě já jsem sběratel a těším se, až kapla konečně natočí uh, dlouho hrající desku. Co se týká nového singlu, tak je to přesně to, co Nocturnal Pestilence po svých letech dělají. Je to taková zajímavá kombinace, uh, řekněme třeba nějakého metal koru, zkrátka něčeho modernějšího s black metalem. Tam je cítit, že se uh, v autorech trošku tříští jejich láska jo, k několika hudebním odvětvím, k několika subžánrům. A ne vždy to úplně funguje. U těch Nocturna Pestilen s tím úplně problém nemám, přijde mi to celkem přirozený a vlastně to, kdy oni do toho, řekněme, metal najednou hodí nějaký black metalový element, ale myslím tím fakt jako čistokrevný black metalový element, tak je to vlastně úplně fajn koření. Na druhou stranu, co se týká třeba této nahrávky, tak a mě osně tam třeba trošičku vadí klávesy, a zapojení klavíru především. Ty klávesy v pořádku, jo, ale ten klavír, který tomu najednou hodí takovou, jakoby, řekněme, až jakou gotickou auru, tak to je co, kdybych byl producentem této nahrávky, tak bych řekl, ne, tohle tam fakt nedávejme. Jo? A s tím klavírem boju. Jinak a je to, řekl bych, tradiční song Nocturnal Pestilence, i co se týká výstavby té skladby, má to klasicky čistý refrén, myslím čistý, co se týká zpěvu, zpěvačky Aleny. A možná by mi bylo i sympatičtější, kdyby třeba ta písnička fakt odehrvala celá. Ten čistý zpěv, když na tím teďka že mi tam možná přijde lehce nadbytečný, ale takový už je rukopis Nocturnal Pestilence v dnešní době. A ta kapela si myslím, že má na kontě lepší skladby. Tohle je takový, řekněme, lehký nadprůměr jejich tvorby. No, jak říkám, jsem zvědavý na novou desku a těším se a doufám, že už to konečně dotáhnete. Noisebleed a single Icarus. Noisebleed stojí na začátku své nové cesty a přezměnili zpěvačku. V čele kapely nyní stojí jen, což je ostřílená, vynikající. A vokalistka, zpěvačka, co se týká extrémního metalu, je to zpěvačka, která má za sebou bohaté zkušenosti, zpívala například ve velmi ceněných Kipon Rotin a myslím si, že pro kapelu Noisebleed je angažování takovéhle frontmenky nebo frontwoman <laughs> jednoznačně super krok, byť musí říct, že mi se starší tvorba Noisebleed líbila i se zpěvačkou Evou, Eva byla naprosto v pohodě a Noisebleed bych řekl, že víc přitlačili na takovou nějakou modernější vlnu ale alespoň co se týká produkce, z produkčního hlediska je to jednoznačně to nejlepší, co do posud i vydali, aspoň podle mého názoru. A hraje to skvěle, jako a, i ten songwriting je v pohodě, vynikající zpěv, všechno sedí, jak má. Musím zdůraznit jednu věc, která absolutně kraluje tomuto songu, a to je kytarové solo. Ono se, Kytarová sola se moc v této hudbě nenosí a moc často se neslyší, ale tady se toho nebáli a napálili tam fakt skvělý kytarový solo, který z toho songu dělá něco víc. Něco víc z toho dělá i vizuál, vynikající klip. S tím jednoduchý, ale skvěle natočený, funkční a tam není, není co vytknout. Takže Noise se uvádějí na scénu, myslím si, povedeným singlem. Já teda takhle, já musím říct, že a bych si dokázal v historii Noisebleed najít písničky, které se mi osobně líbí třeba i víc. Na druhou stranu, jak jsem říkal, z hlediska produkce a opět nějaký sebevědomosti kapely, si myslím, že je to velký krok dopředu a rozhodně si myslím, že vykročili správno, na správnou cestu. Takže novinka Noisebleed se mi líbí a myslím si, že... Teďka před kapelou stojí velké výzvy, například natočit desku, anebo potvrdit, že opravdu v této sestavě se jim bude dařit. A já věřím tomu, že se dařit bude. Takže jsem zvědavý, s čím Noisebleed přijdou dál. Jak říkám, nový single se určitě povedl. Tak jo, přátelé, jsme na konci. Měli jsme tu dva vinily, jedno cerečko, tři singly. Myslím si, že žánrově jsme byli poměrně pestří a měli jsme tu, myslím si, dobrou muziku. No, já jsem zvědavý na vaše komentáře, na vaše postřehy a to vám také chci poděkovat za vaši dosavadní podporu tohoto kanálu a tak dále. Jste skvělí. A mějte se krásně. Ahoj.